Už? Už točí? Jo. Jo. Zase děláš bubiny. Počkej, ne, tak musíme začít těma bublinama, ne? No, pýta. No. Tak to přece nejdem odlívat tou mlando, ne? No ale tak to už mám třetí pohár, když jsme nezačali točit. To nejsou pohárky, to jsou čtvrdecky. Tak, dneska začneš ty, jo? No ale nemůžu. Ne, nemůžeš, protože nemůžeš. A ty, jakože podáš sekt. Jakože on není vidět? Teď trochu je vidět to hrdlo, ale to je to. Tak to začíná. 6, 6,5, 12,5, 75, 25. 18 měsíců na kalech. 18 měsíců na kalech. To je rok, kdy zrál a půl. To je doba, kdy zrál sekt z Arteviny na kalech. Hmm. 18 a půl měsíců. Počkej, to už teďka jako točíme. No to točíme celou dobu. Teď jsem sexy chtěla. To děláš furt. 18 a půl měsíců zrál sekt na kalech. Ale co je dneska, přátelé, zajímavějšího? Míša má 25. Takže sex zral 18 měsíců, Míša má 25 a my si na tebe, Míšo, připijeme tím sektem, co zral teda na kalech, než se pustíme do skvělých písní z Ivajny. Tak. Takže, Míšo, nebudu ti zpívat všechno nejlepší, protože to by nedopadlo dobře. Počkat, mám lahev takhle. Všechno nejlepší narození nám. Děkuji. Ať jsi stále tak úžasná. Děkuju. Na Míšu. Tak. Hmm? No a teď můžeš začít úvod. Jenom škoda, že mi fakt není těch 25. To, kdybys to nepřiznala, tak to nikdo nepozná. Tak, Míšo, začni. Tak, děkuji za hezký úvod, milé překvapení. Připili jsme si je novými bublinkami z Arteviny. Je to sekt teda ještě jednou, je to v řadě premium, je to ročník 2020. A je to kiver dvou odrůd, 75% Chardonnay, 25% Pinot Noir, je to v kategorii Brit, takže jsme na 6 gramech kyseliny, 6 gramech zbytkového cukru, 12% alkoholu, ideální věc. Jak dlouho se to učila? Silvestra. Jak dlouho se to učila? Musela jsem to představit, protože je to novinka v sortimentu a jsme z toho šňačení. Ale teď? Ale teď. Jsme dneska tady. Proč jsme dneska tady? Můžu to říct já? Můžu to říct já, protože říct. Pak už budeš zase víc mluvit, hlavně ty. Protože naše první video o Ivajny se Martinovi moc divilo, byl z něj nadšený a připravil novou řadu vín a on nám ji zase poslal zdarma. A to my máme rádi, když nám posílají lidi víno zdarma a už je o to ani nemusíme žádat, na rozdíl třeba od některých nezmiňuje fučíků a žurků. Martin posílal víno. Takováhle krásná vína. My vám zase možná ukážeme tentokrát jenom jednu etiketu, protože pak už je to všechno stejné. Mm-hmm. Jo? Určitě. Takže děkujeme, Martine. A dáme se do toho. Musíme dáme do práce. Do toho. Jo, a ještě bychom teda mohli poděkovat Connect Economy Group. No, kde tak samozřejmě. Opět můžeme točit videa. Lahve jim tady potom samozřejmě zase necháme na dopití, protože Míša zase musí řídit, takže to sám nevypiju všechno. Děkujeme Šárce Pelikánové a Connect Economy Group, kteří teď oslavili 10 let a tam jsem vína dodával shodou okolností a party. Jako, to je náhodička. Party jak hovado. Dobré to bylo. Tak Míšo, co, ty jsi se třídila vzorečky tak, jak je budeme koštovat. Ano. Pojedeme v řadě. Vrchnínské zelené, potom Míša vybrala Riesling Valašský, Pinot Blanc, tedy rulanské bílé, kdyby náhodou někdo nevěděl, což jsem zažil nedávno, Chardonnay a Pinot Noir, což je rulanské modré, kdyby náhodou někdo nevěděl. Vína jsou to určitě krásná. Míšo, co se stalo, že se vyrobila druhá řada? No, druhá řada. Ono se to jen tak nestalo. My když jsme tady posledně ochutnávali vlastně i Ivajny, poprvé jsme měli, měli jsme jejich řadu Isiko. Což znamená? Což znamená tradice. Tradice. V zůštině, to už víme. To už víme. Z předchozího videa. Tak Isiko je vlastně řada vín, která je spíš zaměřená, dejme tomu na tu primární aromatiku. Jsou to svěží, šťavnatá vína. Odrudově velice typická, moc pěkná, krásně se pijou. Ale už v té době, kdy jsme natáčeli video o řadě Isiko, tak ještě v té době ne, ale já už v té době jsem měla možnost ochutnat vína z řady Umlando, které tady máme dnes.
Jak je možné, že ty jsi tu možnost měla a já ne? Já jsem tu možnost měla, protože jsme se s Martinem potkali v krásných prostorách jednoho vinného baru v Hustopičích. A on mi mimo řadu isiko dal ochutnat i v podstatě vína, která mu v té době zrály v sudech, což jsou teda ta vína, která tady máme dneska. A já jsem to pila jako takový, řekněme, ještě polotovar, jestli to můžu říct. Mladé víno? Ještě to bylo to stažené ze sudu, ještě to nemělo etiketu. Nebylo to ještě úplně připravené, ale byly to nádherný vína už v té době. Takže já jsem teďka nadšená, že dneska se vracíme k vinařství Ivajny a tentokrát si dáme řadu Umlando. Takže Martina, ty se setkáváš s Míšou v Hustopečích a se mnou ne, no dobře, tak nebudu tu degustaci dneska záměrně sabotovat, ale těším se na vína. Tak. Máme Veltlínské zelené ročník 2021 z řady Umlando. Jak jsme tak zmiňovali, co to znamená. Řada Umlando. Etikety jsem ukazoval. A asi dneska jenom jednou, protože všechny ty etikety jsou stejné. Je tam symbol naděje, jestli se nepletu, to srdíčko znamená, že jo? No, to já si to ještě pamatuju z minula. Hustý. Tak, co Veltlín? Míšo, já jsem se dneska teda moc nepřipravoval, protože informace jsou hodně na e-shopu a my už jsme o vinařství Ivajny toho dost řekli posledně. Takže dneska to asi bude hodně zase na Míši a já si spíš tak budu užívat pohárky. No a hlavně to bude celé víc o těch vínech, protože ne, že by si to ta předchozí řada Isiko, kterou jsme měli, nezasloužila, ale tohle jsou vína, řekněme, která dostala větší péči, a takže si určitě zaslouží víc pozornosti. A když se vrátím ještě k tomu názvu Umlando, tak je to zase pojem z té zulštiny a znamená to historie. Takže mělo by to být takový úvod do toho, jakým způsobem ta vína byla dělaná. Oproti řadě Isiko, která jsou dělaná na nerezu, opravdu primární aromatika, svěží, šťavnatá vína, tak řada Umlando jsou v podstatě vína, která buď teda fermentovala v nerezu a pak zrála v sudu, anebo už fermentovala v sudu a pak dál pokračovala. Pojďme teď zhodnotit teda ten Veltlín a pak ještě z tebe budu sosat informace dál. Takže dneska to asi bude odsýpat trošku rychleji, protože většinou to je tak, že Míša přemýšlí nad tou senzorikou a já jsem za chytrého, ale dneska jsem fakt jako nepřipravený z toho důvodu, že vlastně je toho hodně. Zkus ho popsat, já zkusím zjistit nějaké informace, teda třeba potom z etikety, chceš nějaký čas, chvilku si to promyslet. Já teda použiju data z etikety, trať je Trnkmansko, takže docela známá trať, obsah alkoholu 12,5% objemu a je tam zbytkový cukr 0,2 gramů na litr, takže prakticky úplně do suchá. Kyselina příjemná 4,6. Takže Míšo, zkus nám říct, jaký je to Veltlín. Jaký je to Veltlín? Je to moc hezký Veltlín. Je to moc hezký Veltlín na start. Je to ročník 2021, ale mně se ten Veltlín líbil už v tom létě, když jsem ty vína ochutnala. Mně se líbily všechna ta vína, ale myslím si, že teď budu mít tu možnost potom, dejme tomu ve celém půl roce, srovnat, jak se ta vína posunula dál. U toho Veltlínu je důležité říct, že v podstatě ten Veltlín zrál na teda dubovém sudu, ale na dubovém sudu, který má akátové čelo. Takže je to vlastně tělo je z dubu a čelo je z akátu? Proč? Akátu. Víme proč? No proč ne? Aha, proč to ne? Slyším poprvé. Celou dobu se bavíme o tom, že vína zrají v sudech, většinou jsou to prostě dubové sudy, francouzský ano. Dub. Nebo to může být americký dub, ale máme různé typy dřeva, máme akátové, kaštanové, máme těch je víc, toho no, víc. Jasně, no. A proč mít jenom jeden typ dřeva? Můžu mít klidně sud, který je teda, víme tomu francouzský dub, ale má akátový čelo. Takže je to kombinace vlastně zase dvou jiných látek, jiných, ano, je to kombinace dvou jiných faktorů, která se v tom víně odráží. A co se týká tady toho Veltlínu, tak já musím říct, že v té aromatice je tam ten sud cítit, ale tam tak jako hezky dolazuje tu odrůdovou typičnost toho Veltlínu. Je to pěkně kořenité, je to takové jako opravdu
pepřový tón, ale je tam lehce cítit taková, takový jako náznak vanilky toho sudu. Mm-hmm. V té chuti je to hodně kořenité. Je tam cítit i takový lehce nasládlý tanin z toho sudu. Ale zase, ten sud je tam tak hezky zakomponovaný do toho vína, že to vůbec nepřibíjí tu odrůdu, ale nakonec si jakoby spíš pozdvihne. Jako úplně je to... Veltlincem o sobě je pěkná odrůda, ale většinou z nich pijeme taková prostě lehčí vína. A tady je vidět, že když je skvělá ta prvotní surovina a pěkně se pracuje se sudem, tak i Veltlín prostě může být nádherné mohutné víno, jako je tady toto. Ty se teda neuvěřitelně rozpovídala na start. já bych se pod to podepsal. Mě baví to, jak je to víno úplně kulaté, ta kyselinka je příjemná. Je to hladké víno, úplně fakt moc superstar. Já bych řekl, že to je jeden z nejlepších veltlínů, co si tak jako pamatuju, že jsem v poslední době pil. A ač jako hodně preferuju veltlíny Matouše Formana, tak tady jako má Matouš dost velkého konkurenta, protože já jsem vůbec nečekal, že to bude tak dobré víno. Jako to já mě baví moc. 13,5% alkoholu jsem říkal? Ne, 12,5. 12,5, dobrý. Jako je to super, na start teda jako fakt pecka. Než se pustíme do, nebo takhle, naleju nám vlašák, jestli ty to dopiješ. Tady odleju. My, co jsme chtěli s Míšou zmínit, a asi začneme už teď, je to, že Martin, já jsem tím možná dal trošku víc. Martin nepěstuje vlastní hrozny, myslím, že vůbec, že to kupuje. A my jsme se s Míšou bavili o tom, že považujeme celkem za důležité zmínit to, že to vůbec není na škodu. Já bych k tomu řekl jenom to, že vlastně v dnešní době, kdy se všichni na něco specializují a zaměřují, aby jejich produkt byl co nejkvalitnější a nejlepší, tak ti vinaři nemají vždycky čas pěstovat kvalitní surovinu, do toho ještě řídit vinařství, do toho ještě dělat obchod. Naopak jsou zase lidé, které úplně to víno třeba nebaví vyrábět, ale baví je to vinohradnictví. Dokonce takovou jednu skvělou spolužačku mám i třeba u mě v ročníku na vysoké škole. My si nemyslíme a chtěli bychom jako asi možná zmínit, že není špatné, když vinař kupuje surovinu od někoho jiného. Nedegraduje to jeho vína, naopak možná to jeho vína zlepšuje. Tak ano, svým způsobem se dá říct, že ano, jako v dnešní době mít vlastní vinohrad, tak jsou to neuvěřitelné náklady, neuvěřitelná starost a péče, to samozřejmě víme. A pokud je to třeba ten případek, jako je Martin, kdy má své ověřené pěstitele hroznů a během sezóny si jezdí si ty vinice kontrolovat a během dozrávání hroznů si jezdí kontrolovat kvalitu těch hroznů, tak opravdu ví, že kupuje to nejlepší a pak můžou vznikat taková vína, jako vznikají v řadě Umlando, takže nejenom, ale teď máme zrovna řadu Umlando. Takže já si myslím, že svým způsobem to v dnešní době je výhoda, pokud vinař si může prostě tu surovinu vybrat a vybere si to nejlepší. Určitě víme, kolik stojí hektar půdy někde na Moravě, že to jsou šílené peníze a kdyby nově začínající vinař měl investovat třeba do vlastní půdy, do vybavení toho vinařství, to jsou všechno obrovské náklady, které musí stát jako neskutečné peníze, ne každý na to má, tak si myslím, že není špatné vůbec kupovat kvalitní surovinu od nějakého osvědčeného vinohradníka a pak si z nich jako mazlit vína. Tak přesně asi tak. Jenom tak. Míšo, nahlásím analytické hodnoty vlašáků a ty mezi tím si promyslí, co a jak. Tady nám dneska v cegu někdo vrtá, takže to určitě bude slyšet na tom videu. Riesling vlašský 2021. Trať pod Pálavou. OK. Jsme v Pavlově. Obsah alkoholu 12%. Zbytkový cukr, zase 4 gramy, to bylo jako u toho Veltlínu, ne? Taky byly 0,4 gramy. Pozor, ne 4, možná jsem řekl 4, je to 0,4. Takže pod 1 gram. Kyseliny 5,3. Ty nebo není.
4,6. Jsi říkal, jestli Martin normálně změnil jenom název od Rudy. To je nějak hodně podobné. Ne, Martine, v pohodě. Je to podobné. Takže 0,4 gramu kyselin a 5,3 gramu ta naopak, 0,4 gramy zbytkového cukru a 5,3 gramu kyselin a 12% alkoholu. Máš promyšleno? Nebo? No, mám. Jo, máš, jo. Čistý design etiket, to že víte, jo, jako pamatujete si minule, jak jsme to chválili. Tak teď jenom změnili černou za bílou a zachovali všechno ostatní a je to pořád super, jako. Naděje, symbol, teď potřebujeme všichni. Vlašáček. Myslím, že to patří mezi tvé oblíbené odůry, ne? Vlašáky. Jako jo. Že? Vlašák určitě, mimo Riňák, pak hned Vlašák. Zase, jako tady jsme dobře, tady už jsme opravdu pod Pálavou, nebo v podstatě na Pálavě, když jsme v Pavlově, takže jako Vlašák z Pálavy, co k tomu dodat? Je to nádherně, už takový, jako na to, že to i 21, tak to v té aromatice to působí jakoby pěkně nazrále. Jsou tam takové jako medovo-botrytické tóny v té aromatice, zase je tam cítit to zrání na tom sudu, ale u toho veltýnu je to takové jako pěkné zaoblení toho vína, není to nic, co by nějak trčelo nebo vadilo. Takže tady u toho vašáku víme, že taky zrál na dubových akátových sudech, tuším 10 měsíců a pak došlo tomu finálnímu blendu, ze kterého vznikl tady tento vlašák. Blend, to se používá spíš u visek, ne? Jako kupáž, že? Nebo... Ne, já používám blend. Používáš blend, jo? Aha, okay. Nebo teda vytvořil kive, ale zase já beru kive z více odrůd. Tady jsme u jedné odrůdy, jenom šlo o to, že to bylo ve více sudech. Jo, víc sud. V podstatě já mám radši to slovo. Blend, ok. Takže zase, takže moc pěkný takový opravdu typický pálavský vlašák, ale nádherně dokreslený tím sudem, takže... Počkej, ty jsi to nějak vzala hopem, počkej. Jak to? Je tam cítit i taková ta mineralita, ta lehká slanost v dochuti, troufnu říct, že to bude asi tím, odkud ten vlašák pochází, ale zase takový ten, taková ta mírná tříslevina, která trošku drhne z toho sudu, ale tak pěkně to sluší. Ty jo, ale všechno mi to baví, jako, že tam není nic neharmonického, je to šťavnaté a pořád taková jako hladkost. Je to hladný. Nevíš, dělala se tam nějaká malolaktika? To nevím. Tak to nevím, ale jako... Jo, fakt mi to překvapuje, sametové i ten veltín, fakt mi ty vína baví svou hladkostí a šťavnatostí. Mm-hmm. Moc hezké, že? Moc hezké. Ty víš, co mi tak napadlo? Poslal mi Martin něco se zvyšším zbytkovým cukrem. Pokud to jsou na sesudu trochu musím říct. Takže ne. Martine, ale tak. děkujem. Tak co dáme? Dáme Pinot Blanc? Dáme si Pinot Blanc. Je pravda, že ty etikety jsou fakt jako moc pěkné. Je to takový pěkný, elegantní bílý papír, ale víme, že z přinesí bavlny, takže takový jako... Prosím tě. Elegantní, luxusní papír, nejde nějaký papír. Takže asi na tom něco bude, protože normálně mi teď ve Wine Listu malém dali za uši, mi tam sežrala jedna kolegyně za to, že jsem papírový ubrousek hodil mezi papír. Ona říká, to nemůžeš. Tam je bavlna v tom, to se nemůže dát mezi normální papír. Takže říkám, no tak asi proto se papírový ubrousek jmenuje papírový ubrousek, protože tam je bavlna. Aha, takže může být papíru i bavlna. Myslím si, že bavlna to máš na sobě. Tak zpříjemně si bavlny, není to celý jako bavlněný. Ono by to mělo víc jako být odolnější. Papírový ubrousek se jmenuje papírový, protože mě je bavlna. Já jsem říkal, že zavolám normálně do nějaké Zevy, i když nám neplatí Zeva, a aby mi tam poslali nějaké složení, protože papírový ubrousek, ne, dobrý. Takže víme, že v tom je bavlna, jo, v tom papíru. Ano, je tam přímě zbavlný, je to potom odolnější vůči nějaký vlhkosti, nebo že to leží někde ve sklepech a nádherně to nazrává, což si myslím, že ten potenciál u těch vín určitě je, tak se toho tak nechytá plíseň a podobně, že? Tak to si potom na sebe oblečuju tady tu papírovou bavlněnou etiketu, to bavlna, budu chodit od etiketovaný. Počkej, já to přečtu. Protože... Já to nebudu číst, ne? Zase jenom dívám. Na tu bavlnu? No, my se normálně dneska nejvíc zasekneme na bavlně v etiketě. Martine, ty nám dáváš dneska čověče. Takže, Míšo, koštní blank. A já zatím řeknu, že má 13% alkoholu. Zbytkový cukr jsme na 1 gramu. Jdeme nahoru, ale furt je to málo.
Pro tebe je to. Pro mě je to, pro mě ještě tak, pro mě ještě tak o 8 gramů víc. A kyseliny 5,7 gramů na litr. A zase trnkmansko. Po třetím pohárku už trnkmansko jde už vyslovit. A jo, a Martin asi, což samozřejmě víme, že není vůbec na škodu, nezatřiďuje. Asi ty vína jsou všechna jako moravská zemská, což víme, že nám nevadí. To už jsme tady se o tom taky několikrát bavili, že prostě je to 11 měsíců na sudu. V dubových sudech. Ano, ale tady se nebavíme jenom o zrání, ale i o samotné fermentaci na sudu. Tak. Tak, povídej, Míšo, co Rolanda Bílá? Rolanda Bílá. Dneska jako musím říct, že to je rozhodování, až se na konci zeptáš, co mi chutnalo nejvíc, tak bude sakra těžký. Třeba se tě nezeptám. A když se mnou, tak tě tím líp v tom případě. Třeba se zeptáš jenom ty mě? No, to bude to víno s tím nejvyšším cukrem a to bude 1 gram. Tak, Pinot Blanc, no, zase. Jo, v té aromatice je to pěkně ovocné, je to takové jako citrusovo-broskvové, ale zároveň je tam takový ten vanilkový nádech z toho sudu. Ale těm burgundským odrůdám to hrozně sluší. A hrozně jim sluší ten sud, když je pěkně zapracovaný. Takže jako už v té aromatice, nebo já mám takový i pocit, že tam je na takového jako koření nějakého. Určitě, to jsem chtěl, koření tam. Koření. Koření, zároveň vanilka, je to pěkně dokreslené tím ovocným profilem toho vína a zase v té chuti působí to jako docela jemně, ale v té chuti je to prostě je to nabušené, ta dochuť je poměrně dlouhá, zase taková lehce svíravá tříslovina z toho sudu, ale má takový nasládlý dojezd té vanilky, takže prostě Já jsem si teď uvědomil houby malolaktika, vlastně jestli to míchá na jemných kalech, tak autolízou kvasinek se do toho uvolňují manoproteiny. Samozřejmě. A vlastně to dodává vínu tu kulatost, tu jemnost, tu hladkost houby malolaktika. Ty je vidět, že po třetím pohárku až mi to začíná myslet. No, jsou to krásná vína a ta práce se sudem je tady úplně luxusní u všech třech prvních vzorků. Obávám se, že i u těch jako dvou. Měli jsme první tři a já mám pocit, že jako opravdu každé z nich bylo tak nádherně doladěné tím sudem. Jakože fakt i ve vůni, i v chuti jsem neměla ani u jednoho pocit, že by to někde bylo moc nebo málo. Protože my víme, a netýká se to mých vinařů ani tam, kde kdykoliv Míša pracovala, že někteří bohužel horší vinaři se snaží sudem nebo zasudschovat nějaké vady nebo nějaké nešvary, že? Občas jsou takový vinaři, ale tady evidentně jako to, tu odrůdu jí to pomohlo, vyšvihlo nahoru, všechny tři ty vína jsou moc hezká a je tam krásná práce jako se sudem. Opravdu je to pecka. Asi určitá investice do sudu. Tahle řada je mohutnější, strukturovanější, ta první řada, co jsme hodnotili dřív, byla taková svěžejší. Ano. Jo, takže určitě obě řady si najdou nějaké své favority. Určitě. A důležité taky říct, že prostě tady je vidět, že vinařství i viny nepotřebuje, nemá zapotřebí mít v portfoliu 15 odrůd. Ale tady se bavíme o 4 bílých, o 1 červené, nevdeme tomu 4 bílá a ty vína najdeme i v té řadě Isiko, které jsou dělané čistě na nerezu, na té primární aromatice svěží šťavnatá vína. A pak je jako super si porovnat ty odrůdy v těch dvou řadách. Porovnat si Veltlín v Isiku a v Umlandu. A říct si, ok, teď mi sedí třeba víc tohle, nebo tady tohle, ale ty rozdíly tam jsou obrovské, ale každé to víno má prostě něco do sebe. Tady jsem si všiml, že v té druhé řadě, v té bílé řadě Umlando, chybí Sauvignon, který já si pamatuju, nebo dokonce myslím, jestli u nás nevyhrál, jako nejlepší víno z té... My jsme ho vytahovali. Tady zrovna chybí, Martine, proč? Nevíme? Nevíš? Tak já nevím, chceš dávat Sauvignon na sud? Já si nemyslím, že jo, takhle, je odrůda. Aha. Zrovna, nebo takhle, já nemůžu mluvit samozřejmě za všechny, ale pro mě Sauvignon jako aromatická odrůda by se měl vypít jako jo, mladý. Jasný. Jo, s tou typickou intenzivní aromatikou, svěží kyselinou. Jako samozřejmě může se dát na sud, možná by to bylo zajímavý, ale za mě Sauvignon... Já chci říct, že v té první řadě by ta vína nebyla úplně jako do gastra, ale tady já úplně vidím nějakou dobrou rybu. Tahle vína jsou úplně skvělá a určitě si umím představit, že doprovodí skvělé
jakékoliv druhy bílého masa, nebo co vám k tomu bude chutnat, lazaně, cokoliv, protože tady vůbec nic neruší v těch vínech. Tam občas, když piju jako veltýny nebo něco, tak jsou, je tam moc kyselin, nebo mi tam něco začne škrábat, nebo mi tam něco začne štípat. Tady tahle vína jsou úplně skvělá, jak jsou úplně hladká. Mm. Fakt mi to baví moc. Tak, jdeme dál, protože přijde Chardonnay. Tam, nevím, ale mohl by být trošku víc zbytkového cukru, ne? Trošku. Když to bylo na sudu, tak asi ne. Tak schválně. Ne. Máme Chardonnay. Že to tak překvapuje. Ne, jasně. Ty, já ti dneska trošku jako dopřávám. Koukám. Tak, máme Chardonnay zase 2021. Popřemýšlej. A 12,5% alkoholu, 0,3 gramy zbytkového cukru a kyseliny 4,9. 11 měsíců zase zrálo a kvasilo na sudech. Vlastně ta technologie teda je u téhle řady všude stejná. Zatím teda jako moc dobrá a povedená. Míša se tváří, že se netetelí zatím. Ale přemýšlí, ale jo. Ty jsi neměla rýňák žádný, že? U ten Vlašák. To mě nevadí. Nevadí. No. Chardonnay. Povídej. Zase. Ale je pravda, že tady u té šardonky už v té aromatice jsem měla pocit, že ten vliv toho sodu je výraznější. Možná je to jenom můj pocit. Možná je to ten styl toho Chardonnay, ale mám tady opravdu pocit, že tady se ten sud projevil trošku víc. Mm-hmm. I v té aromatice, i v té chuti. Je to takové, je tam náznak toho ovoce, ale za mě už jsou tam výraznější ty toastové tóny, máslové, takové ty krémovější a víc cítím tu práci s tím sudem a to míchání na kalech, než už nějakou ovocnou svěžest. Což na druhou stranu, to čekám u té řady Isiko, nečekám to u tady té řady, takže proč ne? Jako mně se tady ta šardonka líbí moc. Líbí. Mm-hmm. Líbí. Je tady, komu to opravdu jakoby nevadí, kdo to vyhledává. Nechci říct, že to je nějaký silný barik. Není, nejsou to žádné prostě pálené tóny, žádné tady tyto silnější aromatické projevy, ale je výraznější ten sud. Nebo myslím si, že ta šardonka asi toho sudu pohltila víc a je to cítit jak v aromatice, tak v chuti. Ale mně to nevadí, mně se to líbí. Máme rádi sudy. Máme rádi práce sudy. A my ještě pořád mluvíme o sudech a víme, jestli to jsou bariky, anebo jsou to sudy jakože různého objemu. Nevím o tom, že by to byly jako vypalované bariky. Dobře. Spíš si myslím, že to možná budou sudy podobného objemu, ale ne vypalované. Ale zase bych za to... Nevím. Nemyslím si. Podle profilu toho vína bych neřekla. Dobrá. Ale já se můžu mýlit. Ne, v pohodě. Nevíme prostě. Tak jako, my si ty informace snažíme nějak jako zjišťovat poslední dobou. U těch prvních videí jsme nějak jako... Když jsme ještě propíjeli můj sklad, tak nám to vlastně bylo víc tak jedno, teď už, když nám ti vina říká... Pijeli sklad. Tak jako, no tahal jsem vína ode mě ze shopu, ze skladu. To teď... jo, ale to znělo, jak kdybys prostě zajel do skladu, vytáhl 20 flašek a my jsi šli někam požrat na... Na videu je natočeno, že jich bylo třeba 6. Yeah. No, a teď už nám vinaři ty vína posílají, tak teď už jako cítím větší zodpovědnost o tom něco vědět, aby neřekli, no tak mi ještě příště nic nepošlem. No, tak... Protože zase Martin se příští rok... To se doufám nestane. Martin zase příští rok bude mít nový ročník, tak aby jsme tady se zase sešli u jeho vín. Skvělý vín. Pinot Noir. Rolanda modrá, stejná etiketa. Míšu, já ti naliju. Dáme si jedno červený na závěr. Dáme si jedno červené. U té druhé řady měl Martin fresh růžovou frankovku a pak si nepamatuju. A Cabernet Moravia. Si myslím, že tam ještě, že... Tak tady máme Pinot Noir. Rolanda modrou. Pinot Noir. Já, košneš si to, zatím 12,5% alkoholu, 0,1 gramu zbytkového cukru, takže prakticky úplně do sucha. Úplně do sucha. Kyseliny 5,5 gramu na litr. Zrání v sudech dubového a akátového dřeva a jejich následný blending 10 měsíců. Co je, Míšo, spíš?
Ne. Že jsi zapomněl říct, že je to trať nad jezerem, takže jsme zase zpátky v Pavlově. Je to trať nad jezerem, takže jsme zase zpátky v Pavlově. Nad jezerem? Nad jezerem. To je jako nad Nesitem? Ne. Jak tam teče ta slaná voda? Co pak v Pavlově je nějaký Nesit? Já nevím. Co pak já jsem byl v Pavlově? Měli vypípat tuto část. To se možná naučím. Tak. Jo, byl jsem v Pavlově, si myslím možná. Mm. To, jak mi tam vyzvedávala spolužačka. Ježiši. Mm. No, tak proto si to nepamatuju. Tak, co máme? Pinot Noir máme. No to já vím, ale jaký je? Mm. Co? Řekni něco. Mně se hrozně líbil v tom srpnu. No aha. Ten byl. A ty jsi ho měla přímo ze sudu, anebo jsi ho měla... Ne, jakože měl to samozřejmě v lahvích, ale bylo to víno. Jako, netáhlo se to koštířem. Ne. No a za tu dobu toho srpna uplynul nějaký čas a to víno se neskutečně posunulo, ale musím říct, že jako tím správným směrem. To je všechno tak dobré, ty vína. Jako je to mladý pinot, je to ročník 2021 v takové fázi, jak je to pijeme teď, nebo jak se to jeví to víno, tak jsem pila třeba ročníky 20 nebo 19. A tady to, jako kdyby mi to dal někdo naslepo, tak neřeknu, že to je 21, ani náhodou. Pěkné, že? Je to moc hezký, zase. Je tam pěkně cítit ten sud, ale je tam ta aromatika toho pinotu, je to takový ten jahodový džem, takové jako zavařované, kompotované červené ovoce. Má to takový ten nasládlý, lehce nasládlý tanin v té dochuti. Je to jako úžasně vyzrálý pinot, přitom je to 21. A z Moravy. A z Moravy. Díky Bohu z Moravy. No jo, běžte se učit Martinovi, jak se dělají pinoty pěkné. Takhle. No, a ještě bychom měli zmínit určitě jednu věc, že všechna vína z vinařství Ivajny můžete teďka nově ochutnat v Ivajny galerii v Břeclavi. Takže až pojedete někdy na Moravu, tak můžete Martinovi zavolat. Ono to teď není otevřený jako vinotéka, ale dá se zavolat předem, že jste parta kamarádů, co mají rádi víno a chtěli byste ochutnat Ivajny. A dojet do Břeclavy, kde je Ivajny galerie. A je to v podstatě, jsou tam jak skladovací, tak prezentační prostory. Nádherný prezentační prostory, krásná degustační místnost, takže aha, se dá zavolat dopředu a objednat si nádhernou degustaci s Martinem. A samozřejmě tím, že je tam sklad, tak se zásobit hned po degustaci a odvést si víno domů. Tam kapacita zhruba pro 20 lidí a určitě to stojí za návštěvu, až pojedete někdy okolo Břeclavy. Tak určitě se zastavte a pokud by se nechtělo tahat z Břeclavy vínem, tak nalij si víno.cz. Ta vína se ženete taky. Jo? Tak to je ale teda pecka, co jsme dneska měli. To snad jako bylo ještě lepší než ta druhá řada za mě. Což bychom neměli říkat, protože jako obě řady jsou tak dobré, každá ta řada má něco jiného. Má něco do sebe. Tam každá. Ten Sauvignon byl teda jako mega dobrý a Rosečko a Frankovka taky super. No dobře, tak já se tě teda zeptám. Které víno za tebe bys dneska vybrala jako tvého favorita? No, já jsem jako by až po tu šardonku jsem měla jasno a pak mi to ten pinot jako trochu vyvrátil. Protože mě se zatím, musím říct, úplně nejvíc líbil ten první Veltlín. Ne, to nemůžeš. Mně se líbil ten první Veltlín. Nemůžem se shodnout. Z bílých vín se mi nejvíc líbil Veltlín a pak hned se s ním zápisuje ten pinot. To je blbý, protože já jsem taky myslím, že řeknu Veltlín. No, však to je dobře, ne? No, to je jako, že se zase shodneme. A není to jako náznak toho, že konečně začínáš mít vínu? Není to náznak konečně toho, že začínáš mít skalibrováno správně ty pohárky, abys věděla, jak má chutnat pořádné dobré víno chlapské na výkopové práce. No, ten Veltlín mě fakt bavil hodně moc. Jakože já se ještě vrátím určitě, protože ne. Ten je tak výborný. Za tebe Veltlín a za mě teda bohužel, nebo bohudík, taky Veltlín, ale mě se přestává líbit, že začínáme shodovat. Jako mi se ty vína líbily fakt všechny. Ale začalo to taky u Ivajny, jakože jsme poprvé se shodli na tom Sauvignonu. Jasně. Ty, není to nějaké začarované kmenem Zulu, to víno? Začínáme shodovat na stejných vzorcích, to se jim se stává líbit. Měli, no, tak je to tak, no. Míšo. No, tak jo, krásná vína. Já bych řekl, že jedna jako z nejlepších degustací, co jsme teda tady měli.
Jako opravdu vyrovnaná, hodně vyrovnaná. Vyrovnaná, že tady vlastně nebylo víno, které by, jak ten rukopis toho vinaře, tady je u těch vín velmi podobný. Všechno, jako jsem měl hladké, kulaté, tím mícháním na těch kalech, to byla paráda. To je moc dobrá práce, no. Co příště? Příště po novém roce? Příště po novém roce, nebo v Havířově, až budeme, že my jsme tam pojeli. A v Havířově zajdeme do Globusu a nakoupíme ty markeťácký vína. Pak to u Petry natočíme. uvidíme. Pořád máme slíbená vína ze Spielbergu od pana Fučíka, kde jsem měl s Vicky Cooper parádní degustaci, teda díky Petře ještě jednou. A i Zdeňku, to bylo super. No a ještě Lobkovic. Taky slíbil Petře, druhý Petře, takže dochází nám vzorečky, budu muset zase do skladu jinak. Pěkné to bylo, Míšo. No, byla to nádhera, takže Martine, ještě jednou moc děkujeme nádherná vína, za možnost ochutnat tvoji krásnou práci. Nebo počkej, my si vlastně netykáme, vaši krásnou práci. A já si myslím, že celé video taky jako tykám, že? No, tak děkujeme, Martine, každopádně moc se vám to povedlo, jsou to super vína. Vidíš, co dělají ty vína kmene Zulu? Kmene Zulu a i jiná vína zbližují lidi, proto to tak pijeme rádi všichni, že nás zbližují. Míšo, tak děkujeme za pozornost. Děkujeme za pozornost, přejeme všem krásné svátky, hodně štěstí, zdaru a zdraví do nového roku a my se sejdeme. Po novém roce, ale já bych ještě jednou Míše pogratuloval k jejím krásným Sweet 16. I vám popřál hezké Vánoce a uvidíme se po novém roce. Možná ještě jednou pohárek a bude mi 10. No, my jsme to tam úplně... Nepij to víno, když ještě nebylo 18. No, jen blbni. Děkujeme za pozornost a těšíme se u dalšího videa. Ahoj! A nebouchej do toho stolu.